V sobotu k narozeninám mě máma vezme do Casa Bonita v Denveru a smím si sebou vzít 3 kámoše. Oh, Casa Bonita? Co je Casa Bonita? Ty vole, ty jsi tam ještě nebyl, to je velká mexická restaurace, ale mají tam i lezecký stěny, Bartolomějovu jeskyni a tak. Je to Disneyland mexických restaurací. Už sama to super. Casa Bonita, Casa Bonita, zároveň jídlo i sranda je Casa Bonita. Kdo říkal, že zvu tebe? Ale... Vždyť můžeš vzít 3 kámoše? Jo, 3 kámoše. A to ty nejseš. Ale, no tak koho by si chtěl vzít kromě Stena a Kennyho? Vezmu Butterse. On mě pozval na svý narozeniny, dlužím mu to. Butterse, to chceš vzít toho blbečka, proč? Nikdy se ke mně nechoval jako hajzl. Já se k tobě nechovám jako hajzl. Nech toho, pořád mě nedáváš a ryješ do mě, že jsem žid. Tajle, když jsem do tebe ryl, že jsi žid. Vážně, ty jsi blbej žide, zavři tu svou židovskou hubu, bez vážně, židi, sklapni žide, jsi židák, je to žid. Já říkal, že židi nemají rytmus. Naser si, vole! Dobře, tak možná tenkrát jednou. Vždycky se schoval jako hajzl a já tě nepozvu. Kajle, ty to nechápeš, Casa Bonita je mý nejoblíbenější místo na světě, já umřu, jestli mě nepozveš, prosím. Sorry, jsem rozhodnutý. Tak si naser, Kajle! Stejně na žádnou tvou debilní oslavu nechci! Radši budu sedět doma, než bejt s tebou a tvou židovskou mámou! Polip mi koule, kriple! Já to tak vůbec nemyslel, Kajle. Já bych fakt moc rád do Casa Bonity. Mrzí mě, že jsme se pohádali. Prostě, já něco řek, ty jsi něco řek, ale je to pryč, je to za náma. Nepozvu tě do Casa Bonity! Seru na tebe, Kajle! Doufám, že chcípneš jako pes!